Můžu se zeptat? Chystáte přímý přenos? Hezké odpoledne, tak zatím se celá akce obešla bez většího konfliktu a ten pochod radikálů už zhruba před půl hodinou skončil a tedy jeho účastníci závěr toho pochodu, tak aby se ty skupiny nepotkaly. Podle odhadu policie se toho pochodu účastnila asi 500 příznivců krajní pravice a podle aktuálních informací byli také zadrženi 3 lidé v souvislosti s projevy, které zazněly na shromáždění radikálů ještě předtím, než se tyto vydali na pochod. A v tuto chvíli ještě v centru města zůstávají stovky lidí, kteří se tady shromáždili právě na protest proti pochodu. Vyzývají policii k tomu, aby shromáždění radikálů rozpustila, protože toto bylo nahlášené jen do 16 hodin. Uvidíme, jak se ta situace dál vyvine, zda už se uklidní, my to budeme dál sledovat.